si čím dál víc uvědomuji, že já mám tu práci rád ne proto konkrétní, co dělám třeba, ale proto, k čemu to je. Genetika rostlin je široké téma. Konkrétně já a můj tým se zabýváme strukturou dědičné informace, čili snažíme se přispět k jejímu přečtení, k pochopení její funkce a využití získaných poznatků pro šlechtění, ale také pro odhalení procesů, které doprovázely evoluci rostlin a vznik kulturních druhů. Takže v tom našem případě to opravdu byly ty velké projekty čtení genomu ječmene, pšenice a v současné době třeba žita. To složení týmu, to souvisí i s atmosférou na pracovišti a to pro mě bylo také byla jedna ze zásadních věcí. Já jsem vlastně vždycky si představoval nebo toužil po tom, že do zaměstnání v vozovkách budu chodit rád. Zažil jsem období úplně na prapočátku, kdy to tak úplně nebylo, kdy jsme měli třeba některé vedoucí a kdy člověk byl spíš ve stresu a já jsem si vždycky přál, aby ti lidé všichni se na tom pracovišti cítili dobře, aby tam chodili rádi, takže pokud jsem to mohl nějak ovlivnit, tak jsem se vždycky snažil ten tým vést tímto způsobem, ale jak říkám znova, na tom to jsem nemohl zajistit jenom já. Já nejsem závodní typ, jo, soutěživý typ, to ne. Ale já jsem byl vychovaný tak, abych všechno, co dělám, dělal dobře. Zejména v té době, kdy já jsem dospíval, ještě v době toho starého režimu, vlastně nějaké velké šance na nějaké kariéry nebyly. Že člověk šel teda buď někam do průmyslu, nebo možná do administrativy. No a do těch továren se mě nějak nechtělo, nebo jsem si to možná neuměl představit na té vesnici, takže to zemědělství bylo v podstatě jasná volba. Zejména teda ještě díky vlivu tatínka, který byl zahradníkem, vedoucím velmi úspěšného podniku zahradnického, takže se tak nějak, to bylo také jako oboustranné, doma se počítalo s tím, že po tatínkovi možná budu pokračovat a pro mě to byla taková ta nejjednodušší volba. Při studiu na té Vysoké škole zemědělské, kde jsem studoval zahradnický obor, jsme si volili téma diplomové práce, ale tam musím se přiznat, že mě bylo zvoleno. A tatínek měl dojem, že se té škole věnuju málo a že bych měl dostat nějaký pořádný téma. A pan profesor to pochopil asi tak, že by to mělo být nějaké hodně dobré téma. A poslal mě dělat diplomovou práci na Ústav experimentální botaniky Akademie věd v Olomouci. Takhle, to byla Československá akademie věd. A já jsem najednou objevil prostředí, o které jsem do té doby vůbec neměl tušení, protože jsem byl opravdu kluk z vesnice a věděl jsem, co se dělá na vesnici, ale věděl jsem asi, že existuje akademie a to bylo tak asi všechno. A najednou já jsem objevil svět výzkumu, výzkumné práce, relativně svobodný svět v té době, zase vzhledem k tomu prostředí okolnímu, kde se čtly zahraniční časopisy, publikovalo se v angličtině, no tak to bylo něco, co mě absolutně imponovalo. Tam jsem viděl možnost vlastně pracovat jakoby samostatně a kreativně. Ale oni mě zapomněli říct, že když ten vědec dozraje, že povede tým a že ten tým může růst dál a že jednou skončí tak, že ty lidi povede. To mě ale zapomněli říct na začátku.